Beaufort. Ježišmarja, to je chumel. To už to zase začíná, hej. A tak, abych to dopověděl, bum. OK, já to asi nedopovím, ale zkusím o to. Zkusím to dopovědět tím způsobem. Jestli máte iOS, nemůžu vám říct, jestli tam ta hra je, nebo není. Takže jde hlavně o tu party a o tu zábavu a o